Kačí, tak máš za sebou svoji opravdu velkou moderátorskou premiéru a hodně náročnou s Jakubem Kohákem, který je takový dost drsnej, tak jaký z toho máš pocity? Velmi kladné pocity. Já jsem ráda, že to máme za sebou, že jsme vybrali hezkou částku na neonatologii. Jakub byl, myslím, skvělý partner. No, já jsem ho zažila v loni s Jitkou Válkovou a to teda vypadalo, že se tady zhroutí z něj a ty jsi docela jako držák. Ale on byl skvělej, on mě nepodrážel, on mě spíš podporoval a myslím, že to bylo velmi seriózní. Moderování bylo vtipný z jeho strany. A z tvojí strany seriózní, ano, to jsi měla za úkol. Z mé strany seriózní a myslím, že celkově to dopadlo dobře. Jak dlouho jsi se právě připravovala? Týden. Týden jsem měla scénář doma, ale tím, že jsme se s Jakubem neznali, tak já jsem vlastně nemohla vědět, co od něj můžu čekat, ale dopadlo to, myslím, na výbornou s ním. No, ale já vím, čeho ty jsi se dočkala, a to bylo, že on ti rozebral tvoji kabelku. A dost drahou. No, je pravda, že Jakub se zapomněl motýlka i kravatu. A teď jsme potřebovali něco uvázat kolem toho krku a Jakub za mnou přišel do zákulisí a držel takovou koženou šňůrku. A já říkám, co to máš? A on, to jsem si půjčil z tvý kabelky, nevadí, já ti to tam pak vrátím. A ta kabelka stojí kolik? Ne, to nebudu prozrazovat, ale je to no, drahá. Je to mužčinu.